si schiama? Muzzi, ale tvrdý Ronaldo. Hej, tady se. Tady bravo. Pomodiku. Jo, chlás. Tyma do někoho, tam a sami čítá. Ono je rugby, more, rugby, hej. Hej, Fezina, já jsi šel ten. Tula. Můj názor nezměním, jo. Můj názor nemůžu změnit, protože oni sami ty kluby vědí, proč nechtějí s námi hrát. A nebudu to dál komentovat, to prosím, se omlouvám. Jenom můžete říct, je to kvůli tomu, že jste Romové, nebo protože my jsme, my, rozumíte? My, tak my jsme... můj názor čistě je to absolutně ano, kvůli tomu, že jsme Romové. To je můj názor. Doufám, že nám dají šanci hrát dál. My chceme hrát jenom fotbal, nic jiného. Já si myslím, že my jsme to dneska předvedli, že jsme chtěli si zahrát fotbal, hráli jsme ho, nedělali jsme žádné blbosti, nebyly žádné bitky, dobře byly nějaké karty, ale to snad k fotbalu patří. A furt to děláme. A nevadí, za to musíme. Hrana, hrana, hrana. Dobře. Ale tam s nima máme špatné zkušenosti. Víte co, my jsme s nima už hráli několikrát předtím. I když se teď přejmenovali, tak pořád jsou tam ty hráči někteří, co tam byli. Asi tomu můžu říct, víc vám k tomu asi neřeknu. Ne, to je v pohodě, to je v pohodě. Děkuji. Ale není to hlavně kvůli rasismu, jo. To vám řeknu, že vůbec to není kvůli rasismu. Kára. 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 Kára